V tomto videu si ukážeme, jakým způsobem můžeme připravit podkladovou mapu pro program Terracing, ve kterém sbíráme data v prostředí Trimble GPS. Tak v první řadě si musíme načíst data, která budeme chtít vyexportovat. Takže já tady mám připravené mapové služby a načtu si asi ortofoto nějaké, ale ta data by mohla být jakákoliv. Staré mapy, vektory, cokoliv potřebujeme. Takže já si tady načtu aktuální ortofoto mapu. Vyberu si oblast, kterou bych si chtěl do té GPSky poslat. Jenom tady musíme upozornit, že když budeme exportovat data z geoportálu Xenia, tak tato data se dají vyexportovat pouze v nízkém rozlišení. Takže i když my si nastavíme vysoké rozlišení, tak se nám vyexportuje třeba pouze 90 dpi. Nicméně já si tady takhle vyberu oblast mostu, tak jako pro orientaci tady můžeme vzít obchodní pracoviště v Mostě. Teďka mapu vyexportujeme třeba jako JPEG. Já si to uložím do toho adresáře nějakého pracovního. Tak, jdu si zaškrtnout. Write world file, to je georeferenční soubor. Já si tady nastavím 150 dpi, když mi to asi nepomůže. Název most JPG. Mi to vyexportuje. Když se na ta data podíváme, Tak, teď jsem si to někam vyexportoval. Tady most JPG. Jo, tak takhle mám to ortofoto, vidíte, že i když se přizoomuju, tak už to začíná kostičkovat, ale tak to asi nevadí v tuhle chvíli. Mám tady k tomu ten JGV soubor, který nám určuje prostorové umístění toho obrázku. pustím si Pathfinder Office, pokud ho ještě mám puštěný, a otevřu file a dám background. Tady si přidám to, které potřebuju, tak teďka to budu muset najít, tady mám moc. Tady musíme řádně nastavit souřadnicový systém. Vidíte, že máme křovák 1, to je to, který používáme. Je potřeba, aby to vždycky bylo, aby byl vždycky nastaven stejný souřadnicový systém. Jako v té Trimble GPSce. Tady se nám to takhle přidá, načte a my si pustíme data transfer. Je nutné, aby ta GPSka teda byla připojená. Samozřejmě dá se tady nastavit, aby se to exportovalo i třeba na nějaký místní disk. A tak to už záleží na každém. Takže zadáme export. Takže send a chceme odeslat background. Vybereme si, že ten most. Destination, paměťová karta. Dáme OK, vidíte, že se nám to tady přidá a dáme transfer. Proběhne to. Tak a když se podíváme dovnitř, tak Tady ten most, vidíte, že ho tady máme. Máme tady most, JPEG a máme k tomu nějaké dva soubory CS a dvojité VLD. to jsou vlastně ty tři soubory, které nám V GPS se potom zpřístupní tu podkladovou mapu.